Děcka, jak se říká, to je pecka. Paráda, parádní videjko dvou krásných micinek. Ufíčka srdíčkového, Adélky srdíčkové. Ufíček, Karlovarský kraj, Adélka, Pražanda. Jsou to kočičky, které přišly v různých časech. Adélka už je útulková pamětnice, to je ta z vašeho pohledu napravo. Nalevo je Ufíček, oba dva ledviny, Ufíček víc, ale je to tak, že zkrátka dobře u ledvin nikdy nevíte, co a jak se stane, co a jak se děje. Jsou to nádherné kočičky, které využívají nádherného pelíšku. Adélka je naprosto přátelská micinka, kocůrek Ufíček taky. Jsou to krásné, krásní kamarádi, úžasní. A já mám velkou radost, že se povedlo zachytit takovéhle krásné stvořeníčka. Takhle prostě na polštářku, úžasné to je, úžasné. Mám z toho velkou radost, že i vy budete mít takovouhle podívanou. Máme tady nádherný pelíšek, nádherný od jedné mocodné tety z Ostravy. Děkujeme za všechny dary, které nám poskytujete. Jsme z toho nadšený a jste moc hodný a my si toho velmi vážíme a je to prostě prima. Přátelé, chtěla jsem vám velmi poděkovat a chtěla jsem vám ukázat tyto dva kamarády, protože oni jsou báječní a úžasný a krásný a my je samozřejmě milujeme. A co se týče Adélky i Ufíčka, tak oba dva tu zůstávají na dožití. Ufíček má ledviny hodně už vysoko. Adélka to je útulková pamětnice, tam se to může zlomit v jakémkoliv čase, u jakékoliv kočičky, na které koukáme. Vy jejich příběhy znáte. Oba to neměli jednoduché a tak dále. Ufíček se přitoulal na okýnko mocodné paní. No a Adélka společně s Eliáškem, však tím baculatým můrečkem, když k nám přišli kdysi do útulku, tak ty se zdržovali pod koli zaparkovaných aut na sídlišti. Takže velké příběhy dvou náramných kočiček a mějte se moc krásně a děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase.